Tak zpátky v Teplicích, jak se to seběhlo? Tak seběhlo se to, jak jsem říkal, rychle. Bylo to jednání 2-3 dnů, kdy jsme si sedli a domluvili jsme se a bylo to vyřešené. Ty jsi v Brně v podstatě nastupoval na všech pozicích v obraně, jak na stoperu, na levém kraji, na pravém kraji. Předpokládám, že nejbližší pořád ten pravý kraj, ale už jste se bavili třeba s trenérem, kam s tebou počítá? Tak za ty roky, co hraju, mě je jedno, kde hraju. Samozřejmě člověk se cítí líp, pokud hraje na té svý pravé straně, když je pravák, ale říkám, s tím problém jsem nikdy neměl, jestli jsem nastoupil vlevo, ve středu nebo vpravo. Přece jenom člověk je obránce, takže je to jedno, jestli bráníte ze středu, z kraje, takže uvidíme. Samozřejmě trenér, co jsme se bavili, tak se mnou počítá na pravou stranu, tak uvidíme. Co se změnilo v Teplicích za tu dobu, co jsi tady nebyl, když jsi přišel znova do kabiny? Tak co se změnilo? Změnil se určitě kádr, který se obměnil a jinak prakticky je tady všechno stejný, takže až na ty jiné tváře tady nic nového není. Teď vás čeká ten nepříjemný kondiční drill, takže jak se na něj těšíš? Tak jak se naděším, já jich mám za sebou už pár, takže v tom nevidím žádný problém. Je to rok co rok stejný, takže člověk to potřebuje, aby měl z čeho těžit potom v té sezóně, takže já se toho neobávám. A už asi se přece jenom těšíte spíš na to herní soustředění, které bude na Kypru, kde už bude víc toho fotbalu, než jenom ta kondice. Tak samozřejmě každý fotbalista radši je na hřišti s balonem, než někde běhat v lese, takže samozřejmě člověk se těší spíš na ten balon na hřiště, než běhat. Strávil vánoční svátky? No, já si myslím, že bylo úplně v klidu. Jsem si odpočinul 14 dní, no a pak jsem začal plnit ten plán, co jsme dostali a docela rychle to uteklo, ale zase jsem se těšil už, ať ta zimní příprava začne, že dobře potrénujeme a že co nejrychleji se zachráníme. Včera proběhly kondiční testy, jak to vypadalo, jak jsi to zvládal? Tak já si myslím, že jsme to zvládli, nebo co jsem viděl kluky, takže jsme to zvládli velmi dobře a samozřejmě je to potřeba, aby trenéři viděli, jestli jsme ty plány všichni dělali poctivě nebo ne. Teď vás čeká ten tradiční zimní drill, jak se na něj těšíš? Tak těším, já si myslím, že to je potřeba, že to je prostě, ta zimní příprava je hodně těžká, ale říkám, je potřeba kor v naší situaci, já si myslím, že musíme hodně potrénovat a sehrát kvalitní zápasy s dobrýma soupeřema, aby jsme byli na to jaro připravení. Už se asi vidíte pomaličku na soustředění na Kypru, aby to už uteklo ten nejtvrdší drill a byli jste na tom herním soustředění. Tak určitě teď ty první dny nebo týdny ty budou hodně těžký, hlavně se bude pracovat na kondici a samozřejmě to není příjemný, ale jak jsem říkal, je to potřeba a teď je důležité, aby všichni byli zdraví a proběhlo to tak, jak má. To strašně rychle. V prosinci mě kontaktoval Pavel Verbíř, jestli bych nedokončil prosinec s nima. Řekl jsem, že jo, a kývil jsem na nabídku tady na zkoušku, tak doufám, že to snad vyjde. Překvapila tě ta nabídka od Teplic? Jo, od Teplic mě to docela překvapilo. Počítal jsem spíš nabídku z nějaký druhé ligy, ale tady to je samozřejmě asi lepší, no. Jak ty jsi strávil vlastně to období mezi tím, co jsi odešel z juniorky teplické? Tak strávil jsem ho, byl jsem v České Lípě, tam se mi to angažmá moc nepovedlo, potom následoval Vilémov, tam mě začal zase fotbal bavit, vzal si mě Chomutov a tam jsem byl nějakých 2,5 roku, kde jsem strávil krásný léta. V Chomutově jsi se prezentoval velmi dobrými výkony, například třeba v pohárovém zápase s Plzní, tak teď by asi bylo dobré, kdyby jsi se s Plzní potkal na jaře v Gambrinus lize. No a doufám, že tady ty výkony všechny předvedu i v přípravě a přesvědčím ten hlavně trenéra a lidi tady okolo, že na tu ligu mám a zůstanu tady. Ty jsi takový ten typický vysoký útočník, který by měl sklepávat balony, asi s tímhletím i přicházíš sem do Teplic. Ano, tak to je v podstatě moje nejlepší vlastnost tady to se musím já odrážet. Včera jste absolvovali fyzické testy, tak jak jsi je zvládl? Jo, fyzické testy jsem zvládnul docela dobře, tak měli jsme nějaký individuální plán přes ty svátky, takže jsem se snažil všechno splnit a nakonec to dopadlo všechno dobře. Jak se teď těšíš na ten tradiční zimní drill? No ani moc ne, protože já nejsem zrovna ten typ, který má rád to běhání, takže nějak to musím přetrpět, no. Přece jenom něco se naběhat musí.